Kovač. Jsem studentkou gymnázia v Lovice a zároveň autorkou německé gramatiky Kovač. V tomto videu bych vám ráda představila naše německé kapitoly, aby vy sami jste viděli, jak naše lekce vypadají. V této příležitosti jsem zvolila čtvrtou lekci, kde jsem se zabývala pořádkem slov v základní německé věty. O němčině všeobecně platí, že má velmi pevná a pro Čechy snadno naučitelná pravidla. Tím nejdůležitějším pravidlem ze všech je, že každá věta musí obsahovat podnět. Pro vaši lepší představu jsem vytvořila další tři skupiny, a sice oznamovací větu, zjišťovací větu a takzvané V otázky. Pojďme se společně podívat na číslo 1, na oznamovací větu. Zde platí jedno velmi důležité pravidlo, a sice, že významové slova jsou, je vždy na druhém místě. Zde si můžete všimnout vzorníku osoba, významové sloveso plus zbytek věty. Podle tohoto pravidla si můžeme společně přeložit větu já jsem hezký a chytlý. Ich bin schön und schlau. Dalšími příklady je on je z Plzně, er ist aus Pilsen, nebo sie kommt aus Prag, pochází z Prahy. Ovšem dávejte si pozor na tzv. Slovní celky. Řekli jsme si, že sloveso musí být vždy na druhém místě. Zde byste si tedy mohli myslet, že je to špatně, když je is, co znamená je, až na místě třetím. Ovšem, Frau Wollner, paní Wollner, tvoří jeden celek. Dalším příkladem celku je zu Hause, co znamená doma. Druhým bodem jsou tzv. Zjišťovací věty. Zjišťovací věty se vyznačují tím, že se na jejich otázku dá odpovědět buď slovem ano, nebo ne. Například studuje medicínu, ano, ne. Zde vidíte vzorník významové sloveso, osoba, zbytek věty. Ani vy nezapomeňte na otázku, jedná se totiž o otázku. Zde máte příklad, je on doma? Ist er zu Hause? Dalšími příklady může být studující medicín, studuje medicínu, nebo vláte z dušu na ne, čekáš už dlouho. A pojďme se tady společně podívat na větu, je tady volno? Ist hier frei? Třetím bodem jsou tzv. E-otázky. Jedná se o takové otázky, které začínají tzv. Tázacím zájmenem, který má na začátku písmenko dvojité V, proto se jim říká E-otázky. Pojďme se tedy společně podívat na vzory V zájmenu, sloveso, konec věty a opět otazník. Jedním z příkladů může být věta Wohin gehst du? Kam jdeš? Dalšími častými V zájmeny může být například wer, kdo, wie, jak, opakujte s námi, wo, kde, wohin, kam, warum, proč, nebo woher, odkud. Pojďme si společně doplnit ještě jednu věc, a sice zájmeno, které všichni znáte. Tím myslím slovo zájmeno vás, které znamená co. To byla naše prezentace k čtvrté lekci. Já pevně věřím, že jste se něco nového naučili a že se vám to natolik líbilo, že nás budete sledovat dál.